Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alena Doláková. Lena Doláková je taky herečka, dneska tady máme takový poměrně silný herecký seskupení, ale taky vlastně píšící herečka, že jo? Vy jste psala uh, pro noviny takový svoje reflexe, když jste byla v Americe, že jo? Mm -hmm. A co jste dělala v Americe? Trošku jste tam šla za kariérou? Za kariérou, za dobrodružstvím. A... Dobrodružství, to se tam dá najít hned, ne? Jo, Jo. Poměrně, poměrně rychle jsem dobrodružství našla, i ty, co jsem nechtěla. Jo? A, no... A co bylo... třeba? Mm, třeba mě okradli. Prosím vás. No. To bylo docela zábavné. Potom jsem byla v Hollywoodu, což je teda nejhorší čtvrť. Mně si všichni myslí, že Hollywood je prostě nějaká nádherná čtvrť s palácem no byli, a těch Tak jak to tam vypadá. No. no. Tak, tak, to víte, jaká je to špína, že jo? No. No, tak jsem byla v Hollywoodu. Byli tam bezdomovci, byla jsem bez telefonu. Domů by mi to trvalo asi dvě hodiny pěšky. Ale nakonec mi tam někdo pomohl. Vždycky jo. se tam vlastně našla taková nějaká dobrá duše. No to je to, že vlastně dobokrát zase není taková extravagance. Já myslím, že tam bylo nějaký dobrodružství, třeba milostný, víte, nebo tak. Jo, no tak to taky. Jo? Uh -huh. Co se přihodilo? Um, měla jsem tam uh, takovýho přítele ruského. Ruskýho? ruskýho? Uh -huh. Prosím. No, mě vlastně ty rusové tam byly docela blízko. Jo. Jakože já vím, že nás obsadili, jo. Ale um, Já jsme... teďko, když jste to řekla, tak jsem přemýšlel... Já no. jsem teď přemýšlel, do čeho vás obsadili, do jakého filmu. Jo, to vlastně... No. A říká se si, oni je obsadili do filmu s rusama. A vy jste hrála nějakou rusku taky, že jo? Jo, ne, já jsem hrála bulharku vlastně. No ale tak vy jste tam našla nějakého ruského přítele? Jo, jo, jo. No. A co? No, já právě ráda mlčím o svém soukromí a potom jo. to píšu skrz no, ty postavy. ale už jste se rozešli, ne? No už jsme se rozešli. No tak už to není soukromí. Už je to minulý soukromí. No, to no. bývávalo. No. A on tam byl taky takhle jako? No, on už tam i hrál v nějakých seriálech. Taky herec, jo? Mm -hmm. No tak to je dobrý, hmm. že jste si mohli naskoušet i něco spolu, ne? Zkusit. E, jo, zkoušeli jsme spolu různé věci. No vy jste se hned spustila jako do téhletý oblasti. Ne, to ne. E, já právě jsem tam byla tak jako soustředěná na tu kariéru, že vlastně to byl asi skoro můj jediný přítel tam. No tak, Moc jsem jich tam nestihla. No je, jak nestihla, vždycky... Vřece přítele nemůžete stíhat jako tak no, nebyl nepadnete na, na, na někoho, s kým najdete porozumění, ne, no tak to přece není jako 1, 2, 3, 4, ne, no někdy jo, někdy je to třeba jenom 1, 2, 3, a 4 už ani není. Počkejte, mluvíme každý asi o něčem jiným. Já myslel jeden přítele, druhej přítel, třetí přítele. Jako... Jo, tak no. jo, jo, jo. Vy jste myslela co? Tak třeba první, druhý, třetí, čtvrtý rande, že někdy třeba bylo jenom na tři že to byly takové bizarní historky občas. Myslím se, jak to dneska je, já o tom nemám takový přehled, první rande to je takový jenom seznámení, nebo jak to bývá dneska? Někdy. Takhle, protože když jste odloučený, oba jste si v cizině, oba, on z Ruska, vy nebo to jedno, tak ono to může probíhat jinak, ne? Že máte pocit většího semknutí jak si, Protože jste oba přišli v hodně, to lidi spojuje. Jo, to jo. My jsme A může si... to urychlit si ten vztah? No, my jsme se hlavně poznali na hereckých hodinách. Já jsem tam chodila pořád na nějaké herecké hodiny. Ano. A uh, tam se člověk opravdu pozná s těma lidma hmm. i někdy víc, než chce, že jo? Jo, to chápu. Hmm. Hmm jako při nějakým tom nácviku situací hedecké. Přesně, přesně. To je to prokletí té naší profese, hmm. no. že každý den od 10 do 12 bobí máte nějakou herečku a oni se pak diví, že s ní začnete mít vztah. No, no, je, to, je to... A to jste, to takhle to nějak bylo podobné, jo? My jsme nehráli spolu, ale po tom, co jsme vždycky dohráli, tak jsme na sebe pokukovali a... Jo? No, prostě... A čím vám imponoval? on mm, byl takový hovado. Já jsem tenkrát byla na hovada, jo, jakože ten chlap choval, asi jako hodně žen to zná, že, že nás to jako v fáze přitahuje. Hovado. No, no to je jediná no. období, kdy já mám šanci vlastně. Chtěla <laughs> jsem říct, že, že jako škaredý hovada jsou na tom nejlíp, ale... Ano. No. Je to tak? Dobře sedíš. <laughs> škaredý hovado, když přijde v pravý čas, tak je to bourák. <laughs> jo. Potom dojde i na jedna, dva, tři, čtyři. Hm? Opravdu jo? <laughs> to vypadá, že to čtyři je důležitý. No ale... <laughs> e, takže tam jste jaksi... No tak vám to ten pobyt trošku zpříjemnilo, že jste měla jo. takovýhle přítele. A pak jste si zase řekla, že půjdete domů? Jo, no potom e, jsem dostala roli v jednom britském filmu, který se točil v Praze a měl premiéru v Londýně a nějak jsem si sehnala agenta v Londýně a čím dál častěji jsem vlastně nechodila na ty castingy osobně, ale jako točila jsem se doma, a říkám tak prostě platím prostě nájem v LA, jo. když jako můžu platit nájem v Praze. Natočit se doma no. Přesně a do toho. Abychom jako... to vysvětlili, ten herec se doma natočí a pošle to, oni mu řeknou, co má zhruba natočit, mm. že jo a oni se na to dívají na videu. No. Jo, no. tak to je ten self tape a to je takový můj denní chleba Den. jako vlastně pořád. Mm. No tak bude, člověk se musí nabízet, to je... Jo. A jestli já taky jste napsala knížku, že Nebo jo. to vyšly ty vaše texty z těch nových? Ne, to je právě kniha. Já už jsem nechtěla psát úplně o sobě a chtěla jsem napsat i to, co bych se za, sama za sebe vlastně neodvážela napsat. Jo. Tak je to tam všechno napsané a tady mám dárek pro moji mámu. Jako pro moji filmovou mámu, pro vaši manželku. Jo, tak já se teď řekl, že mám se nějak stavit u vás doma. <laughs> Mohl byste, moje máma má dneska narozeniny, tak by jí to potěšilo. No tak všechno nejlepší, mamince. A jsem se sletak, že jste rozhádaný a že chcete, abych jí to dovezl. <laughs> a že bych řekl, ale na vás moc pozdravuje a tady je triko pro vás. No tak děkuju moc. Káme. No jo, vy jste spolu hráli, že jo? Jo, jo, ve třech bratrech, no. Ve třech bratrech. No, ale tak dneska děláte self-tape, jak říkáme česky, tady odsud, posíláte to tam. No a Tak tady jako taky něco děláte, ne? Tady teď docela dost točím. Letos mě čekají tři filmy, český. Uh, a mimo to mám taky podcast teďka, který se jmenuje. Jsem... Mm -hmm. My jsme se na natáčení filmu Zrcadla ve tmě potkali s Eliškou Soukupovou, taky herečkou a moderátorkou. A řekli jsme si, co můžeme v téhle době dělat. Nemůžeme do toho divadla, lidi jsou naštvaní, lidi jsou prostě deprimovaní musíme je pobavit a tak jsme vymysleli... no, že z toho dostanete jako no, lidstvo. no, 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 Vytáhneme lidstvo z deprese. Přes, přesně tak. Jako hmm. by... Naším podcastem. Ano, ano, ano <laughs> my máme <laughs> velké nápad. cíle. No a tak jsme si vymysleli podcast, uh, kam se zveme lidi, co nás přitahují do postele. To je dobrý nápad. A ještě, když jste mi to teď celý vysvětlila, nějak. <laughs> uh, Vy jste tam zvete lidi, co vás přitahují, a vy je zvete do postele? Ano. A děláte si na podcast z té postele? Jako. Jo. Aha. Jak dlouho to trvá, ten podcast? Většinou natáčíme třeba tak hodinu a půl. Hodinu a půl. Mm. A on teda přijde host k vám do postele mm. a tam děláte podcast. A ta kolegyně je tam taky? Jo, my jsme tam většinu ve třech. Jste tři na jedné posteli? Jsme tři a si na jedné posteli plánujeme i ve čtyřech tam být. Může. Že by tam třeba přišel nějaký pár. Kdyby tam přišel, jo. No. jo. Třeba, a to je v No to je u mě v bytěnu. No. To je u vás v bytě. Mm -hmm. Aha, no, to je šikovný nápad. Jo, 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 jo. taky se ta postel využije, že jo. Přesně tak. No. Přesně tak. A, a takže přijdou hosti, vlezete si do pelíšku a děláte podcast. A ten podcast je jako určený o něčem, nebo je to přímý přenos jenom takové jako. No, uh, je to o sexu, intimitě a duchovnu. Jo, takhle, tak. <laughs> že já vůbec o tom nevím, já si to hned stáhnu. <laughs> stáhněte si to a my bychom teda byli moc potěšený, kdybyste mohli přijít. Zatím, zatím... bych nechodil. Já jsem v posteli nejistý, jako. Zatím... Tak tak jsme takhle. Vás postarali. Ne, ale já vůbec, jak jsme se v posteli, tak vůbec nemám pocit, že bych měl dělat podcast. Jo. Jo, já jo. si to nějak budu muset zkusit, podcast, posteli a ještě mm. s ženou vedle, je to divný. Jo. Promiň, já dělám podcast tady a do toho tam je teda kamera, jo? Ne, Nebo ne, mikrofon je, jenom? Ne, to je jenom podcast jenom Jenom zvukový? Jo, jo, jo. A proč ne video? Aby se ty lidi uvolnili, ona totiž ta postel nemá být jako... Nějaká sexuální, Ne, no, ale... to je jasný, to je jenom prostě místo. No, aby se lidi uvolnili. No a říkáte, že to je o sexu uvolnění a... Jo, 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 ale jakože my na, na ty hosty nesaháme. No tak to v tom zvuku není jako slyšet asi, jestli na ně saháte nebo ne, že by tam šustilo něco. Já jsem právě pro ten respekt, ať už je to v posteli, nebo na gauči, nebo... Vlastně kdekoliv. Takhle, vlastně no dělám. tak když spolu dva lidi chodí, mají se rádi, tak jo. Pak v posteli k sobě nemusí mít takový respekt zase, ale to by bylo Někdy divný. Někde je to i bez toho respektu lepší. Ale tak když přijde někdo, koho jste v životě neviděla a jste s ním v posteli, tak je lepší s ním mít respekt. Hmm. Přesně tak. A kolik dílů to bylo už? Uh, teď máme, myslím, venku čtvrt, uh, ne, šestý díl už. Venku znamená, že? Uh, že to je na Spotify a na všech těch streamovacích no. platformách. Aha, uh. No a ta vaše kolegyně, vy v obě mluvíte o tom samým, nebo se některá specializujete, jedna sex a druhá uvolnění, nebo? My, my jsme obě dvě i, i duchovní. I sexuální. I sexuální. No tak to, ono je to, jsou je to spojený nároby. přesně tak a, a často se to odděluje a my jsme si řekli, že by bylo fajn to jako spojit. No a uh, muže tam zvete teda? I ženy. I ženy. Uh -huh. Aha. A uh, jaký muže tam zvete třeba? No, ty, co nás přitahují, takže... Že teďka... takhle, to je rovnou daný tím. No, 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 že, že prostě tam chceme lidi... A to může, když někoho potkáte na ulici, on nás přitahuje, tak by ho tam pozvete? No, to by bylo hezký, ale korona a, a, taky by to mohl být úchyl, že jo? No, tak... No. Já vím, no. no. to může být, no. No, no, dobře, to je pravda, ta korona to komplikuje, takže mm. to voláte někomu. No, voláme, testujeme Jak do nás přitahuješ, tak. přišel by si do našeho podcastu. Přesně tak. A sejdeme se v posteli v sedm. A to děláte večer nebo ráno? To děláme večer. Večer, to je dobře. Mě doma. No. Vždycky řeknu mýmu klukovi, jestli by mohli jít někam jinam. Že, to jako že? Jemu to, že řekneme mýmu klukovi, aby, aby šel jinam. Jo, to chápu. No. Tam nezevluje blbec, co by tam teďko... No. vypadni, vidí, že tady je. No, ano. A svíčky uděláte atmosféru? Jo, svíčky, no. světýlka, všechno tam je. No. Všechno tam je. Takže to je jako... Takže se na co těšit ten host. Jo, je to vlastně jo. takový příjemný povídání a je to něco... A pokračuje něco to pak ještě ráno, nebo večer to skončí? Večer to skončí vždycky. Já myslím, jestli ráno není takový dodatkový snídaňový díl ještě? Taková je rekapitulace. To je výborný to vlastně, nápad. To je výborný no. nápad. Že můžete Jího, Jaký tak. to bylo, ten díl? Jo, jak jsme se cítili. No a taky ten host řekne, jo. co si odnáší domů. No, vě většinou hodně dobrou náladu. My vlastně, my vlastně chceme šířit tu dobrou náladu, protože teďka to jde strašně ano, špatně. No to tak to víte. Ano. No a, a vy si tam zvete, jako kdo vás přitahuje a svobodné žena, to jedno? No teď přijde třeba Igor Očepovský a tomu jsme volali, ať přijde k nám do podcastu. A ten se zrovna se svou ženou díval na prci, prci, prcičky. A říkal, my jsme se zrovna bavili o tom, jak ta sexualita je pořád strašně tabu. A potlačovaná. Je, jo, potlačovaná, že to je jako špatně. No to, když se dívají takhle na prci, prci, prcičky, tak to je taková poslední záchytná věc, jak si to malinko osvěžit. <laughs> Takže říkal, že přijde i s paní, nebo jak to bude? No my doufáme, že přijde s paní. Jo, vy byste chtěli. No, učit, my bychom chtěli, je tam v obanu. Aha, a když vy to teda chcete šířit dobrou náladu, jenom tak stručně, tak co tak můžu čekat, když si ten podcast uh, pustím? No, tak... my jsme astrální sestry Daniela Nekonečního. Vy jste astrální no. sestry, jo, jo, tak, jo. a my jsme expertky v ničem, jo. Ano, ano. Takže my tam hodně, hodně odborně uh, vlastně probíráme všechno, o čem víme úplný kulový. Tak to se nelišíte od většiny. Jako... přesně, ale my to přiznáváme. No. Jo, to máte pravdu, v tom jste výjimeční. <laughs> no. Ostatní dělají, že tomu no. rozumějí. No. A vlastně teď je doba, kdy už všichni rozumějí všemu. Já mám právě z toho ten pocit a i mám pocit, že se tak jako hodně na těch internetech káže teď, na těch Instagramech. No. Jako, ano. já jsem taková, buďte taky takové. Ano, ano. A já se to právě. A jsou koučové, který vám poradí, jak vás dokoučují, abyste byla jako oni. <laughs> jo, a... no. Přesně, aby se si vydělávala na neštěstí cizích lidí. No a vlastně. nebo tam je Trosky, říká, že vám pomůže k tomu, abyste to dělala jako on. A když se na ně díváte, tak jako potom přestanete úplně toužit, být jako on, ale on si to tak neuvědomuje. Ale no. tohle je zajímavý nápad, co říkáte, protože to se může i rozšířit, že můžete tam mít časem víc hostů. Že jo? Uh -huh. A proč máte nějakou pojistku proti tomu, kdyby tam přišel nějaký muž a přestal si ten podcast trošku násilnicky? No teďka tam možná budeme mít uh, nějakýho zápasníka. Aha. Mm. Tak ten, kdyby nás chtěl třeba učit nějaký chvaty, tak Tomu asi... To myslím. By... Jo, takhle. Že by vás učil chvaty. On vám rovnou ten chvat dá. Jo, takhle, Darma. že by nás začal mlátit. Mlátit, ne? Tak on Je, to bere jako jedno... Jako, že by jednost... No on to nebude brát jako znašení, Tyhle z toho... z nebo ne? Jste se rozářila při slově Ale vy jste ho pozvali do postele, tak třeba má jinou představu jako zápasník od tom pobytu v posteli. Jo, jo, jo. A tak... máte nějakou pojistku na to? Po, tak to nemá žádná žena nikdy v životě. No ne, jestli tam máte domluveno, něk, že někdo když tak zasáh, tam můžete mít ochranku? M mně to nepřijde o nic méně riskantní, než běžný život každý ženy. No já vím, ale tak potkat se se zápasníkem v kavárně je rozdíl, než se s ním sejít v posteli, ne? No, možná jo a možná ne. To se uvidí, až přijde. Přesně tak. A vy se těšíte? <laughs> jo, já se těším, z každého hosta mě přijde vlastně skvělý, že tam máme různorodý lidi z různých oborů. A pak udělejte na konci takový díl, kde se všichni sejdou, co tam byly hostama. No to plánujeme. To jo. plánujeme, až právě nebude ten lockdown. No, to je jasný, to musí být pořádná slavnost. No. no, tak vám budu že. já si to někdy postechnu. Tak jo. Těším se na to. Taky. Ale na Doláková.